Ve čtvrtek 13. února pohltil od 19.30 divadelní sál multifunkčního centra dramatický příběh podle knihy Ivana Olbrachta Z divokých hor podkarpatské Rusy, ve kterém se odráží velká láska, zrada, touha po svobodě a životě. Diváky do Koločavy přeneslo pardubické divadlo Exil. Kdo patří mezi milovníky příběhu zpracovaného Milanem Uhdem v 70. letech a poprvé uvedeném brněnským divadlem Husa na provázku, po případě filmu, který později na motivy tohoto představení vznikl, určitě si nenechal ujít příležitost prožít jeden z nejsilnějších příběhů české literatury. Příběh Nikoly Šuhaje Loupežníka, který chtěl jen žít a milovat svou Eržiku, jenže přišla válka. Příběh doprovází již dávno z lidovělé písničky Miloše Štědroně, jako Zabili, Řekněte mamce pro Krista, No tak nehoří, nebo Pojďme chlapci, pojďme krást. Pardubické sdružení divadelních ochotníků pod názvem Exil, které hru do Hlinska přivezlo, funguje již od začátku 90. let. Pouhý pohled do seznamu premiér ukazuje, kolik jeho členové divadlu věnují. Od roku 2001 uvedl Exil na 80 premiér. Mezi ochotnickými divadly patří Exil jednoznačně k těm nejlepším, o čemž se mohli přesvědčit i hlinečtí diváci.